jsme teda v druhém díle naší série Zdanou Varu, kde se teda vydáme na další misi, kde nás čeká střevo hry. Z náhorní plošiny této oblasti tvoří důležité obchodní cesty a nachází se zde i několik obchodních a těžebních osad. Commander, the orcs have struck another valuable target. A powerful orc chieftain named Gutwrencher is leading the assault, but someone must have pointed him at this target, likely without his even knowing it. Take your squads and eliminate this beast before he does more damage. Keep on the lookout for clues as to who may be manipulating him. To znamená, dostaneme super heavy bolter nějaký vylepšený, takže jdeme na to. Seržant Avitus, družstvo devastátorů. Avitus se specializuje v těžkých zbraních a dokáže v krátkém časovém úseku pokryt nepřátelé neuvěřitelně masivní palbou. Jeho demoliční čety za sebou zřídka kdy nechávají nějaké přeživší. Nejsilnější zbraní Avita veterána nespočetných krvavých bitev jeho nenávist k nepříteli. Když se ocitne na bojišti, není takřka schopen soudzuřivost kontrolovat. Mezi jeho spolubojovníky koluje žert, že nepřátel se nebojí ovšem Avitáno. Takže to Magor. Magor! Nice, takovéhle animačky jsou mi líbí, to je moc dobré. Hele, máme dokonce i takové video. Tohle můžeme obsadit, tohle obsadíme. A nebo obsadíme... A, tady máme ještě nějaké věci. Hudba je fajná, hudba je dobrá. Přistáváme. Pojďme, pojďme, pojďme. Takže... Nice. Gutwrench's location is marked on your map display, Commander. You will need to fight through the orcs defending him. To uděláme jednoduše. Tady vypálíme tenhle barák. Naložil vybušinou. Tak. Nice. A můžeme zaútočit. Rychle do kavru. Čet. Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Zapli jsme soustředěnou palbu. Pěkně, to jsme vyčistili hezky. Tak to otevři už. No vidět. Tak doplníme si ty věcičky. A půjdeme dál. Tady tu se nedá jít nikam. A dál? Počkejme. Ale jdeme tu nahoru. Takže počkej, máme tady skauty. Se skauti, oni se postaví. A tam je zase další barák, kurňa. Ti půjdou sem, a to můžou pokosit. Ti půjdu s nima a ten půjde tady. Ukáž, přiblížíme to. On neviděl nic a palba. Je někdo na close combat? Oh, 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 oh. Nice. Inspirace. Perfektní. Tak kluci, střílejte, bojte. To je hajzlý, bude. Zaplníme. Jdeme. Granát do baráku. Tak, kipuju sem. Nice. To je dobré, to je dobré. To je dobré. Teď, tady je nějaká skupinka šmejdů. Bychom zaklepili ten vrch. Jako zatím procházíme jako nůž máslem, ale nechci zbytečně jít dopředu a... Jo, víš co? Půjdeme do baráku. Půjdeme tady vrchem. Tak. Jste tu někde, chlapci? Tady je mega. A jo, kosy, dobře, nice.
super, takže vy se rozmístěte. Dobré. Oh, granát. Já nechci k tomu! Nebu. Já mám maximum, moje hydra. Nice. Tak všichni plnou parou kos. Tak, co jsme vyčistili? Jo, to bylo dobré, že jsme tam vjeli do toho baráku. To nám poskytlo dobrý cover. A hlavně jsme mohli pokosit ty smrady potom. Takže teď musíme vykouřit ten barák, to znamená, to uděláme asi... Použijeme nož, tyjo, zase jsme ztratili scouta, kurňa. Když to použít sem. Výborně. Takže vy se nachystejte a jdeme na to. Dobré. A to, že jsme toto vybojovali, je jenom dobře, protože... Počkat. Protože tady máme tu rádiovou stanici a tam se doplníme skauta. Do toho jsme bohužel přišli, ale... Stane se, stane se. OK, to znamená, že takhle. A takhle. Takhle. Nice. Je to dokávno, chlapci. O, dostali jsme vlčí vrčení. Jo, poprava cenzurovaná, nevadí. Pěkně, pěkně, pěkně. Tak. Nice, nice. Takže jak mi to doberem? No počkat, tady je něco na obsazení? A tady je něco na obsazení. No každopádně půjdeme tady nahoru. Musíme se dostat tam nahoru, abychom se jim mohli toho šmejna. No všecko, vypadá to, že jo. No tady je úzký průsek, to se mi nelíbí. Počkat. Jo, už to úplně vidím. Tam jsou jumpeci, to znamená, že a vy tu se hodíme zase do baraku. Tarkus a Cyrus, co udělám já? Já budu, no, já jsem zase takový jenom kavřík, jo. A jo, už jdou, už jdou, už jdou. Výborně, výborně. Nice. Tak to bylo dobré, to bylo dobré. Možná zbytečně připravit na takovou malinkou skupinku přepadovou, ale myslím si, že jsme to zvládli rychle a účinně. A jo, tu jsou nahoře, dějte na to, hajzlíme. No, musíme nechat, aby skočili na nás. Ne, počkat, ne. Musíme udělat to, že... Je zase odpalíme, takže nevítanost. Odpalíme barák. Mezitím heavy kulometčík půjde sem. Počkej, ne, ještě se stáhni. Tak. Vy se rozleďte. To je boží, ta demolition charge. Takže jo, můžeme jít nahoru teď. Já mnou chci jít dozad, uvidíme, uvidíme. Běžte přesně k tým skalám. Jo, to řekl, moving to the rocks. Dost dobré, dost dobré. A vy tu spíjde se. A běž do baráku. Nice, nice. To je mega, ale. Jak vaříme, to je super. Postupujte. Počkat, Tarkus, granát. Nice. Tak, Cyrus, zabereš, ty budete hlídat.
A my se pojďme na to. Běžte do baráku. A z baráku to možná odstřelíme. Jestli někdo přijde tudma, můžeme je střílet? Ne. Jo, nice. Je za tam dost. Granát! Rozsekám je! Jo! Pěkně, pěkně. Dobře, to jsme zvládli rychle a dobře. Tak vypoberte ještě věci. Nice. Ještě tohle, nice. Takže ven z baráku. Ven z baráku. Takže, co nás tady čeká dál? Že chceme zabrat jednu z těch věcí, že jo? Tak půjdeme sem, protože tady tohle jsme zabrali podobné v minulém misi, myslím. A teď půjdeme... Ty občíku, no se musíme dostat. A jo, tu má, to jde, to jde. A taky to zabírání nám dává, myslím, nějaké věci, nevím přesně co, ale nějaké suroviny pro hru. Nice. Ty, je tam dost, počkej. My máme přece Cold Strike. Vyzkoušíme. Vyzkoušíme, jak to vypadá. Tak to bylo drsné. Dělostřelecká podpora. Charge! Ne? Charge! Jo. No, tak jsem trochu lepší, ale vidíš. Zabije! Nice, nice. A dostáváme spoustu věcí, to je dobré. Co mi líbí? Tak, za chvilku jsme tam. S tou skupinou. Tak, pojďme. Oj! Gravitus. Tak, potřebujeme trošku podpory, nice. Nice, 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 nice. To bylo dobré, to bylo dobré. Využili jsme do schopnosti. Tak, lékařky. Pořád postup, postup, postup. To je mega, to je prostě mega. Když myslím, že budeme mít lepší power armory. Co se týče vzhledu. Počkat, ten barák je jejich, jo je. Pošleme scouty zase. Granáty si chci šetřit. A přece tam ten scout může přijít nepozorovaně. Jak se stavil, hajzdy. Nenadlouho. To nevadí. Potřebujeme obsaz... počkej, počkej, počkej. Tam se podle mě bude hodit jak cip tohle. Ty dostali pěkně na prdel. Tak. Hrajeme do předu. Granát! Nice. Tyjo, close combatník, ten se to tady rozjel. Čekaj, já musím jít na ty. Dostali za předměty. Rychle, rychle. Musíme postupovat až k shrineu. Nice, nice, nice. Dobré. Tady ještě pár... hejzi, tak počkej, tam hodíme granátek. Nice. Palte chlapi. Máte tam jednu tu. Oh shit, dash, dash, dash. Boom! Hehehe! Obsaďte to. A vy vyčistíte zbytky ještě. Nice, tyjo, dobré věci dostal, ale. Čeho, jak jste to napsadili?
Jo, ne. Tak. Nice. Žádné ztráty nemáme. Ne. Výborně, výborně. Může to zabírat více lidí najednou? Jo, zrychle se to. Byla jsme ta... Měl jsem ten pocit. Nice! Holding it will make us stronger in battle. Field generators are deploying now, Commander. Additional generators will not be available until your next deployment. My získáme díky tomu nějaké kravinky, takže to musíme aspoň v každém místě zjít jednu tuhle věc, pokud ta bude volná. Čekat, scouty hodíme sem, ti podají, že byl třeba recover. Či Avitus, kde? Takhle. Nice. Dopředu, dopředu, mariáci. To je boží, je. Boží, no. Ale Boltoraj? Další Boltoraj. Ty máme strašně věcí, ve. A nevím, jestli nám to dává jakoby zbraně, anebo... Já mám nějaké bonusy lehké? Těžko říct. A tu jednou. Jsem rád, že vůbec něco dostáváme v takovéhle hře, že jo? Že to udělali takovým stylem, jak to udělali, se mi líbí hodně. Tak, ale počkáme, ještě musím skočit sem, protože je to blízko toho bose a kdybychom měli velké ztráty, tak by bylo hodně špatné, kdybychom se museli vracet přes celou mapu až sem. Protože když mám ztráty na jednotkách, já můžu zmačnout tady tenhle X-ko, ten retreat, a my se stáhnou nejbližšímu bodu, kde se vlastně dá obnovit jako plná skupina. Takže potřeba, aby to bylo dobré, takže potřebujeme Tarkuse, tomu grantovat. Bomba, hej, nejste já tak. Tyjo, není na slom. Nice. Skvěle, takže ty zaber to. Vy poberte tohle. Super, ko. No a teď jdeme na bose, smrada. To bude ještě zajímavé. O, počkej. Potřebujeme se tu rozmístit. Jo, a vy tu stojí? Perfektní. Tarkus, granát! Nice. Granáty jsou mega, ale. To je dobré, takže jsme zabrali další věc. Jdeme. Ještě přemýšlím, jestli se nezbavit těhle pro jistotu. Nice. Přece nechce mi žádné smradlavé zelené kůže v zadech, že jo? Tak, tahejte, nahněte do hajzlu. Tak, a tady to budeme muset zakempit pořádně. Tady je ten bol, přes co to je? To je někdo jiný. Nějaká speciální notka, to byl jsem si předtím nešel nikdy toho znaku. Víš co, Avitus poběží do baraku. A do kavru. Dopředu. You got through me, boys, did ya? Guess I got to kill you myself. Už je tady. Granáty. Rychle, potřebujeme ho... Ne, potřebujeme ho sundat. Já jdu po něm. Onem, velký damage. Granát. Dobré, ven. Ven. Rikidy. Tak. Granátek. Tady to zra. Granát, kde?
Pryč. Nice, pěkně palíte. Medikit. Doplnit, dobré. Palte, všim, co máme. Granát, neviděl jsem. Dopředu. Scatter! Enemy shockwave coming! Cože? Pryč. Dobré, jak sik! Palte, vy jste v pohodě. Pozor! Ne! Ale vyjo. Dobré. Z cesty? Palte. Ne. Arkus granát. Dej pořád palte, tím pokud máte možnost. Zapněte si lepší střílu. Oh, pryč cesty. The orc scum is dead at last. Ready for extraction, commander. Dost dobré. Ještě jsme si doplněli. To bylo dobré. Ty boss fighty jsou fajn, i když se zdají, že jsou lehké, tak hodně musíš pořád utíkat, protože on dává strašný damage. Jednou jsem nechal ten granát dopadnout a už mi to sundalo přímo komandera, že jo. Takže brutálek. Fanatismus. Máli. Málo zabili, že jsme zabili. Odolnost chvíla. Dokončil tak pomalu. Pěkně divné. Ale máme levely. Škoda, nevadí. O, tolik věcí. Tak, co se dozvíme teď? Good work, commander. Gutwrench's death has scattered his orc band. We have found crucial evidence among the remains of Skykiller and Gutwrench's orcs. Both had recently visited Fellhammer Mine in the mountains outside Argus. Whoever is stirring up the orcs must be using Fellhammer as a base of operations. Že něco zpátky. Pravý nepřítel, tak to jsem zjistil, co se rozumíme, ale nejdřív se chci podívat na... Počkat, máme heavy bolty teď, dva dokonce. Všechny mezi má rozdíl, přesnost, dostřel stejný. Čtyři poškození. Ne, počkat, rozptýlené poškození potlačování vyžaduje přípravu, ano. 4% šance k zasahu, obnovení, 16% zdraví při každém zasahu. Tyjo, zasahu! A tenhle to nemá, takže tenhle je lepší. OK, to bylo hezké. Počkej, oni můžou mít svatyně, to je za to zařazarinu, že jo, počkej to, no. Aha, to je husté. A počet komunikačních anten zajištěn na planetě. Aha, takže pokud obsazuju antény, tak můžu použít víckrát tyhle sty. A pokud mám zase tam ty svatyně, tak můžu použít to. No, to je hodně chytré, to se mi líbí. A tohle to je 3% přesnosti, no. Počkej, ale dostali jsme nějaké věci. Já jsem chtěl, ať můžu odkopávat, že jo. Jistá chůze, při použití soustředěné palby a výtus je extrémně soustředěném stavu a není možné ho srazit k zemi, jo, to se mi líbí. Já jsem chtěl tohle. Nějaká schopnost na krátkou dobu získat zvýšenou rychlost. Nějaká schopnost machnutí, kterou zbraní v širokém oblouku a dojde k odhození přátelské zemi. To se mi líbí. A to se mi líbí, nemůže být zhozen, takže na mě nebudou skákat ti smradi. Každopádně, já udělám jednu věc. Přesnost dostanou tyhle a snipeři dostanou airstrike, to znamená, že oni můžou jít dopředu neviditelní a hodit ten airstrike, to mi přijde lepší. Teď dostali jsme hadry. Máme 1% dohledu a 48 ke zdraví. To je 20 dohledu a přesnosti. Že bychom jim sundali pláště a dali bychom jim přesnost. Co máme za zbraně? Brokovnice můžeme mít! Pravděpodobnost na hození, tak to si dáme, brokovnice. Tím pádem, možná bude lepší zdraví. Když máme dohled, je fajn, přesnost taky, ale zdraví se nám možná bude více hodit, když budeme více vepředu s brokovnicema. Takže necháme paštíky. Tak, ale co vy dostanete za blbosti? Vy jste dostali, jo, že nemůžou, to je dobré.
Rychlá schopnost Sérius může používat ostřelací pušky, proky se speciální munici. Jo, tak to chceme. Takže to si budeme teď navyšovat. A podíváme se, co může mít Tarkus, nějaké vylepšení může mít. Oni můžou mít to Razarium, to není špatné. Ale to dáme, počkat, lepší pistolka. Tohle máme žádné schopnosti a tohle 10% šance zasahu poškození širokovní přátel. To je dobré, explozivní naboje. Červená, perfektní, změnila barvu. Takže, tak, ale kdo dostane tohle, počkej. Jo, to můžu mít buď lékárničku nebo... A určitě si to dáme, to bude výhodné, protože ti můžou mít tohle a jsme vybaveni. Jo, to se mi líbí. Dobré, takže jo. Podíváme se, ještě se podíváme, 25 minutek. Víte co, dáme ještě jednu misi, já si myslím, že bychom mohli dát misi ještě jednu. Komunity v pustinách jižně od města Argus slouží jako nárazníkové zóny mezi divočinou a hlavním městem planety, OK. Commander, the time has come to strike at our true enemy. Whoever has been provoking and guiding the Greenskins is holed up at Fellhammer Mine on the outskirts of Argus. We believe that Mech Badzappa, the orc who escaped us when you first arrived on Calderas, is also headed for the mine. You and your squads will drop south of Fellhammer and push north. Strength and firepower will pay greater dividends than stealth. For this reason, Sergeant Cyrus will remain aboard the Armageddon and provide mission support. Huh? Takže jsme tady bez Cyrusa. Dobré, nevadí. Vládeme to sami. Seržant Tadeus, útečné družstvo, takže to máme Assault Marine, že pravý nepřítel, Calderis. Tadeus nedávno povýšený na seržanta si získal jméno při boji s divokými orky na Calderis a Typhonu. Idealisticky a trochu ukvapený vede své útočné mariňáky s ničím nemaskovaným nadšením. Tadeus pochází z Mediatanu, nebo odkud, z Meridianu, kde vedl gang v podzemní části města, než ho Davian Tull naverboval do Blood Ravens. Ačkoliv jsou jeho dny gangstra dávno pryč, Tadeus si uchovává drze a přijme chování, kterému se naučil v podsvětí. Takovou zmrda chytli, jo. Tak, co nás tady čeká? Surprise, motherfucker. Dobré, takže máme teď... A jo, máme všechno v Power Armoru. Jsme uprostřed. Tak počkej, vybijeme tady tuhle skupinu. Tak. Do kávru, kluci. Move north up the valley, Commander. Okay. Get to Fellhammer Mine and find out who is stirring up the orcs. Tady máme dvakrát můžeme použít. Protože nejstatečnosti, všechna družstva budou dušet, ale všechna! Ne, no, já myslel, že jenom Commander, takže jsem mohl to poslat dopředu, ale všichni budou. Movement on the ridge. Gone. Perfektní. But those were no orcs. No tak, no shit. To byli Eldaři. Původní vládcové galaxie, ale... moc prcali a teď jsou na vymření. Tady máme tanky, vidíte to tanky. Orc gunners on the ridge. Hej, dokonce i ti to byli. Fury from the sky! Cut them down! Nice. Sergeant Thaddeus, reporting for duty, Commander. Did you have a pleasant rest, waiting for the most dramatic moment to strike? Good to see you too, Avitus. Jde, mrzí gardisti, to je husté. Takže, máme teď si další skupinu, která bude útočná, počkat. Hned využijeme jump packem. Tak pojďme, a vy půjďte dopředu. Další. There is a communications array nearby that we should secure for the chapter. Strategic assets like these grant us combat advantages and allow us to more easily reinforce in the field. I will run a scan on their defenses. Commander, the orcs are well entrenched at the main entrance. Mm-hmm. A frontal assault would be unwise. A jump, some grenades, and we're in, Cyrus. And right in the sights of the whole orc horde. Myslím, že je úplně easy, tam skočíme.
Ale my se tady můžeme, výborně, tady máme doplňovačku, takže to uděláme jednoduše. Tadeus obsadí majáček, beacon. Takže kdybychom náhodou tu měli nějaké ztráty, tak se tady můžeme teleportovat další mariňáky. Takže. Tarkus. Pojď sem. Když budu chtít, tak tady dáme... Tula, Tadeuse. Já počkej, Avitus. Avitus půjde sem. Avitus půjde sem, Tarkus půjde sem, já půjdu sem. A Tadeus ti připraví se na jump pack. Dopředu, dopředu, dopředu. Granát. Nice. Postupujem. Doplnit. Je tu ještě jeden hajzl. Nice. Krásná akce. Obsadit rychle. Ztráty nemáme žádné, tady vidíme vlastně počet panáčků, z kolika panáčků tam má být. Nedá se to teď obsazovat, sakra. Jo. Tak všichni se k tomu modlete, nebo já nevím, co děláte. Čumit na to. Nice. This array will provide us with valuable combat intelligence and future operations. Fellhammer mine is close by, Commander. To je zavřené. Jdeme dál. Super, super. Tak jsem rád, že máme roťomačáky. Chtěl nějaké... Ty kladivo! Jo, chci Thunderhammer! A to tady určitě je, protože je multiplayeru. To bude boží! Jo, tu přistali ti. To je mrtvý orkové zase, víte to, kolik je mrtvých? Tarkus, ten je trošku vzadu. These are the orc guards killed where they stood. Someone else has gone through here. Swiftly, before the humans arrive. We cannot allow one obstinate orc to derail the Varsia's plan. It's Moon Sky Killer and Gutmencher. My cyborg guy says you ain't even orcs at all! Now the humans join the fray, I see. The fools cannot see the true threat facing us all. That bougie, prostě. Not Space Marines too! Time to lug it! Dopředu! Zavítaj Mzaki! And a warlock leads them. Počkej. Commander, the Eldar are the ones who have been stirring up the orcs. Kill those Eldar before they escape. Tak kusy dopředu. Granát, pozor, tyhle, několik. Postupovat. A my tu zven. Doplnit. Granát potřebujeme, stáhnout se trošku. Chvilková nezranitelnost. A jdeme na věc. Rychle. Jumpback. Granát. Ne, ještě se tam bejvej. Do kavru. Nice, nice. Neither killing nor dying frightens me. Shit! Varlok! Do baráku, honem. Musím zabít toho šmejda. Charge! In the name of the Emperor! Zabijte ho. To je hajzl. Co to dělá? Uskočte! Ty vole, rychle, medicate. Já to ještě vybuchne. Nice. Granát. Hehehe. Přesně tak, zemřeš. Sudejte ho, sudejte ho. Taky blesky. Vy jsi mrtvý.
problém. Posilit. Tarkus, lékařka, lékařka. Kde mám lékařky? To prdele, tady asi, stáhnout, pryč, pryč, pryč. A, oh, dobré. The orcs could have slowed them down, given us time. You have doomed us all. Grant all you wish, Eldar. We stand, and you have fallen. Oh, nice. Enemies beware, or victory is ours. Super. Tartarus, super. 10% odolnost proti poškození zblízka, 12% poškození... Oh, super, to dáme jumpeku. Nice. A zase jsem byl pomalej, tyjo. Jsem myslel, že jsem jako dobře to. Skvěle. O, oh, všichni dostali level, tak to je boží. Tahle si je vylepšíme. Dobře. Jsem rád, že jsme byli proti Eldaru. The Eldar are evidently provoking and influencing the orcs. Their involvement is hardly good news. They claim to be stirring up the orcs to combat a common threat. What could that be? I would not put much stock in what the Eldar say. They are deceitful and manipulative by nature. That they are, Tarkus. But the Eldar aren't fools. The warlock you defeated may have been guiding the orcs here on Calderas, but he was only one part of a larger plan. We are receiving reports that the Eldar are stirring up the orcs on the nearby Typhon system. The Armageddon will take you to Typhon, so you can engage the enemy there. I will relay all distress signals we receive from Typhon back to you. Skvěle. Takže jdeme se podívat do panáčky. A příště se půjdeme podívat potom, co se čeká na Typhonu. Ale, takže pojďme se, máme spoustu zbrojí. 6 posmrtných blízká, 2% rychlosti a zblízka. Tak to si dáme, to musí mít komandér. A konečně má, o, to je pěkné. Co má tohle? Při zasahu zbraní proboj zblízka, šance, a lékárka. Kurňa, a to je zase k energie ke zdraví, to se mi tak líbí. Čili nepotřebuje hodně energie. Co ti kluci, ti nepotřebuje energie tolik. Ale můžou mít boltry, pozor, můžou mít další boltry. Vyšší obranný bonus zakryt, 11% pravděpodobnost na odhození cíle při zasahu. Tak to je hodně dostal tam i optiku na to, dost dobré. To se mi líbí, co jsme dostali tady? 10% celkovému hodnocení zbroje, jo, to není špatné. Takže pojďme se na ty, na, kde je Tadeus, tady, Tadeus. Dostaneme boltrovou pistoli. Zlepší mu to nějak schopnosti. Jo, damage mu to zlepší. Tak aspoň zlepšíme tohle. Nemůže mít žádnou zbrojinou. Čekaj, tak když vyhodím tohle. Třeba za to. No i to nemůže mít dobré. Čekaj, právě nevím, jestli není lepší mít fakt to zdraví a lékárku, protože já používám s tím hodně ty schopnosti, takže to si necháme. Tím pádem, počkej, tohle co je? Přijde se o zbraní zblízka, 11% obnovení zdraví, no to je, na prd. A dám mu to lepší zbroj, tak jim to aspoň dáme chvilku. Vylepšení. Tak počkat, ale. To potřebujeme, to chci, fanatický. Takže teď můžeme mít lepší schopnost. Energie, jo, tak to je lepší. Zlepší práce s energií. Specializovaný zbraně výcvik. Komand, můžu střílet z planetu a různých věcí. No, protože já mu teď můžu dát vlastně sobě bolter, že? Ale nechám si ten, do toho nečím lepší. Úroveň 5 až. To je úroveň 4 a tady už máme jakou úroveň. Tady máme 4 body, počkej, my tady můžeme dát úder na určený cíl, vybušným útokem krátký meč. Jo, to chceme. Jo, tohle jsem si vždycky říkal, že můžou používat boltry a takové zbraně, to se mi líbilo. Úder z oblohy, to se mi tež líbí. Zranění a potom. Počkej. A ne, na to 2, raz, 2. Mám tu schopnost. A pak si dáme tohle 100, protože chci úder z oblohy. Tím pádem ti dostanou lepšou zbroj trochu, mají aspoň hodnocení zbroje 5, to je fajn. Tarkus má 14, jo, to je frajer. Hodnocení zbroje to není špatné. Počkej, tak ti můžu, a ti to nemůžu dostat, tu petle. Tak víš co? Ti vezmu lepší zbroj a ti dostanou medikit. Což bude takové zvláštní, ale budíš. Počkat, až já jsem si chtěl dát ten jeden bod někam.
Navíc vybavení, jo, to se mi bude hodit. Toho tež půjdu. Takže, kluci. Lepší střelbu, speciální zbraně výcvik, tak jsem lepší střed pasmové dělá k planetu na chůze. To není vůbec špatné. Oblíbila krátkou zelenost. Co to jsem chtěl? Vysměch. Chtěl jsem to, ten vysměch nebo ne? Takže na mě budou točit nepřátelé totiž. Půjdeme na ty zděla, aspoň to budeme mít pořádně vyvakané. Takže, a tak už jsem nechtěl jeho to šlapnutí. Super, takže teď nemůžeme být odhození. Budu získat zvýšenou rychlost a imunitu vůči strážník zemi, takže není špatné. Ale to je to zlepšení soustředění, dokud aktivní, jo, tak půjdeme do zbraní. Super, takže jsme nějak vyzbrojení. Nějaké lepší věci už tady nemám. Co to kecá, my to máme milion věcí, tak počkej. Na bědě zapotřeby mění často 6%. A poškození na válku, jo, to je dobré. A tam tímhle si zase léčíme, že? Čekej, nedá se nějak seřadit. To je na nic, tohle se dělá co? 11% zasahu, 16% poškození všech okolí nepřátel. Mně se líbí. Ten rozpil a takové, to je přeje brutálnější a lepší možná teď. Ti budou mít ty brokovnice, to si necháme. Skautíky teď využijeme asi další mise, ať všude cokoliv. To máme hodně těch heavy boltů, že? To se mi líbí. To se líbí. Tak jo, máme vyzbrojený cíl a v další misi poletíme na jinou soustavu. Takže zatím čest.